Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Rozhodla jsem se natočit toto video o mé práci, protože občas voláte a ptáte se, jak mé služby fungují, anebo píšete maily na toto téma, takže já si jeden takový e-mail tady dovolím teď přečíst. Dobrý den, chtěla jsem se zeptat, jak to vlastně funguje. Potřebovala bych se domluvit na očkování a novém očkovacím průkazu u mě doma. Pes je starší a dost nervózní z ostatních psů, ale jinak je to zlatíčko. A kolik by to stálo? Děkuji moc a podpis. Takže já se jmenuji Jana Šramová, jsem veterinární lékařka a více než 6 let jezdím k majitelům domácích mazlíčků autem a ošetřuju psy a kočky přímo u nich doma. V tomto videu vám tedy řeknu více podrobností a začnu tím, že vám řeknu zhruba to, co dělám. To, co dělám, by se dalo rozdělit na několik skupin. Tou první je prevence, kam řadíme očkování, čipování, stříhání drápků, čištění uší, čištění análních žlázek, případně teď nově i stříhání koček doma bez anestezie. Myslím dlouhosrsté kočky, hlavně maňské mývalí. Druhou skupinou ošetření, která běžně provádím, je diagnostika a léčba běžných nemocí, jako je průjem, zvracení, záněty kůže, záněty uší a v podstatě takové ty běžné nemoci, ke kterým veterinární lékař nepotřebuje přístrojovou diagnostiku, nepotřebuje k tomu operační sál, hospitalizaci a tak podobně. Při diagnostice samozřejmě odebírám vzorky, jako je krev, jako je moč, to se taky dá udělat v domácích podmínkách, zasílám to do laboratoře, za hodiny, dny máme výsledky, záleží o jaké vyšetření se jedná. Dále to, co je důležité pro majitele, protože majitele se někdy bojí, no jo, ale co když to moje zvířátko je hodně nemocné a nebude se to dát všechno udělat doma. Tak v těchto případech buď vám zavolám na spolupracující veterinární pracoviště a domluvím vám přímo ošetření tam, anebo vám vydám lékařskou zprávu a vy se objednáte podle svého úsudku tam, kam jste třeba dříve chodili, nebo prostě podle referencí známých si vyberete to veterinární pracoviště sami. Samozřejmě během víkendu a svátků po hotovostech máte trošku menší možnosti, protože těch pohotovostních zařízení bohužel na Liberecku a okolí není moc. Další skupina ošetření, nebo nevím, jak bych to nazvala, tak jsou eutanázie. Tady bych ráda jen uvedla, že eutanázie není ošetření na objednávku. Vždy o ní rozhoduje veterinární lékař a musí k tomuto úkonu být důvod. Dále se zabývám alternativními způsoby léčby, jako je akupunktura, čínská fytoterapie, spolupracuji s kolegyněmi, které se zabývají fyzioterapií, takže prostě pokud je to na nějaké další alternativní metody, buď vás ošetřím já nebo některá z kolegyň. A poslední takovou skupinou, co dělám, protože mám hodně dotazů od lidí, kteří se chtějí jenom zeptat, co by pro to jejich zvířátko bylo dobré, chtějí zkonzultovat třeba zdravotní stav, ať už z hlediska alternativní nebo klasické západní medicíny. Pro tyto případy tady mám možnost online konzultací, které si můžete objednat na mých webových stránkách www.veterinadoma.cz. Online konzultace probíhají buď telefonicky, anebo přes Skype. Tak, to by byly ty základní služby. Další důležitou věcí je to, jak se na ošetření objednat. Prosím vás, ošetření doma si objednávejte pouze telefonicky. Já vzhledem k tomu, že nemám kancelářskou práci, ale jezdím k majitelům domů, tak buď řídím, nebo ošetřuju to zvířátko, nebo tam někde něco probírám. Já nemám úplně kapacitu na to, abych vlastně odepisovala na všechny zprávy, které mi přijdou na Messenger, na WhatsApp, na e-mail. Já se na ty zprávy vždycky podívám, ale většinou je to s několika denním zpožděním a pokud máme případ, že mi píšete, no a my máme to a to, můžete dneska přijet, tak prostě já se to dozvím třeba za 2, za 3 dny. A to ne proto, že bych se na to nechtěla podívat, ale prostě ten, kdo zavolá, případně napíše SMS-ku. Neříkám, že se nestane, že nějaký telefon přehlédnu, ale většinou je to tak, že na zmeškané hovory volám zpátky, jakmile je to možné. Na ten telefon se samozřejmě několikrát za den podívám. Tak, co se týká mé pracovní doby, obvykle jsem na telefonu někdy od 8:30 do 17:30. Během
pracovního týdne a během víkendu a svátku, pokud sloužím pohotovost, tak mezi 9. hodinou a 17. hodinou. Ty pohotovosti jsou pro akutní ošetření, nikoli pro objednání na běžný termín nebo pro dotazy typu, kde má která veterina otevřená nebo co máte dělat během víkendu a v pondělí si půjdete ke svému veterinárnímu lékaři. U mě opravdu telefon slouží k tomu, abyste si objednali návštěvu. Ještě jsem tady chtěla dodat, že pokud víte, že vaše zvířátko je problematické, třeba chcete ostříhat ty dredy u kočičky a víte, že ona úplně nebude spolupracovat, nebo prostě máte psa a teď se obáváte, jak bude vypadat ten odběr krve, tak mi to prosím řekněte už při tom objednání, protože já mám zhruba 2krát týdně k dispozici sestřičku a přednostně bych vám dala termín v den, kdy budu mít sestřičku sebou. Tak, co se týká toho, kam jezdím, na to se taky ptáte, tak já pracuji v Liberci a okolí. To okolí se myslí Jablonec, Mníšek, co tam máme dál, Stráž nad Nisou, tak to je jasné, ale jezdím i dál, Hejnice, Raspenava, Tanvald. Samozřejmě tady u těchto vzdálenějších míst já nejsem někdy schopna dát termín ze dne na den, protože prostě ono to nějakou dobu trvá, než dojedu tam, než dojedu zpátky a ne vždycky tam mám prostě možnost dát vám víceméně 3 hodiny na to jedno ošetření a pak to taky souvisí s vyšší cenou za ten celkový zákrok. Dále jsem teď v létě začala jezdit i na Českolipsko, což vypadá tak, že běžně, když bych jela do České Lípy třeba, tak by ta cena za cestovné vycházela zhruba na 2000. Takhle, když prostě mám cestu na Českolipsko, tak vypíšu termín na Facebooku, kde vám dám datum a zhruba přes která města pojedu. Vy mi potom píšete tady v tomto případě i na Messenger nebo SMS-ku a den před cestou vám volám. Ta cesta většinou vychází kolem 500 a plus to ošetření a stalo se mi, že se třeba domluvili takhle 2 sousedé, takže potom cesta vyšla asi na 250 korun. Jo? Takže tam se to potom dělí mezi ty majitele a podle té vzdálenosti, jak jsou ti jednotliví pacienti od sebe. A jenom bych dodala, že to Českolipsko je spíš pro nějaké jednorázové konzultace, očkování a další preventivní úkony. Není to úplně ideální, pokud zrovna váš mazlíček má průjem, protože většina těch ošetření u mě se pojí pak s nějakými kontrolami a vlastně jeden den bych vás ošetřila, ale pak ty další 2 dny bych tam třeba tak ještě potřebovala dojíždět. Jo? Takže to je k té cestě. Co se týká ceníku, tak ceník základních ošetření, hlavně těch preventivních úkonů, najdete na mých webových stránkách www.veterinadoma.cz. To ošetření se celkově skládá z ceny za cestovné, které je v Liberci jednotné, plus to ošetření, to znamená, ať už tam je klinické vyšetření, já nevím, odběr krve, peníze, za které se platí laboratoř a tak podobně, a léky. Je tady rozdíl, pokud má někdo doma 4kilového Yorkshireka anebo prostě 50kilového Lancera. Je tam rozdíl v množství léku, které se pro takového pejska potom používají. Platí se ihned po ošetření a platit můžete buď hotově nebo kartou. Jiná možnost platby není možná a vlastně za každé ošetření pak dostanete platební doklad. Ty platební doklady doporučuji schovávat, protože se může stát, že dejme tomu v noci, já nevím, po nějakém ošetření by zvířeti nebylo dobře, takže vlastně na těch platebních dokladech vždycky máte napsány veškeré léky, které se použily. V době mé nepřítomnosti bývá na telefonu paní asistentka, která vám zodpoví dotazy, odkáže vás na veterinární pracoviště, která fungují a kde vám zvířátko ošetří. A ještě jsem chtěla dodat k té mé pracovní době, abyste se zorientovali, zda v Liberci jsem nebo nejsem. Tak vlastně, když si na Google, na vyhledávači Google zadáte veterina doma, tak se vám objeví profil firmy, kde je přímo napsána ordinační doba a já tam tu ordinační dobu pravidelně upravuji, když třeba odjíždím mimo Liberec, protože není možné pracovat 365 dní v roce, řekněme skoro 12 hodin denně. Jo, ta pracovní doba je taky podle nějakého mého soukromého života. A vlastně i na mých stránkách Veterina doma máte při kontaktech tlačítko
něco v tom smyslu, jak právě pracuji a hodí vás to taky vlastně na ten Google odkaz, protože jinak se to tam nedalo udělat. Také se mě občas ptáte, kde mám ordinaci. Tak já ordinaci nemám, ani ji mít nebudu. Já jsem dříve pracovala ve veterinárních ordinacích a na klinikách a vlastně tam se někteří majitelé občas ptali, zda bych k ním nemohla přijet domů, udělat tohle ošetření a tady tohleto. No a vlastně i tato moje služba vznikla na základě dotazů majitelů. Je spousta lidí, kterým vyhovuje to, že to zvířátko nemusí nikam přepravovat, ať už z důvodu stresu nebo množství. Abych byla upřímná, mě to vyhovuje taky, protože já mám na každého majitele dostatek času, nemám v čekárně další 3 pacienty a vlastně mám dostatek času všechno dopodrobna probrat. Pokud patříte k lidem, a říkám, to není špatně, že prostě vzhledem k vašemu životnímu stylu potřebujete mít to ošetření rychle za sebou, tak já asi nejsem úplně veterinární lékařka pro vás, protože já se na to zvířátko dívám komplexně a s majiteli pak probírám takové věci jako, já nevím, péče o pohybový aparát, možnosti alternativní medicíny, co se tam jako dá udělat i doma, řekněme jednoduše, rychle. A jsou lidé nebo majitele, kteří prostě by raději nějakou tu tabletku, aby se to tak nějak vyřešilo trošku samo. Tak pro ten typ majitelů já asi úplně nejsem vhodná a taky velmi oceňuji na svých klientech a já jsem moc ráda za své skvělé klienty za zpětnou vazbu, protože po telefonu pak můžeme probrat ten další postup podle toho, jak ta léčba probíhá nebo neprobíhá. Pokud mi majitelé nedávají zpětnou vazbu, to znamená, že když jim dávám instrukce, je tam vždycky i termín, kdy mi mají zavolat a oni to opakovaně ignorují, no tak pak ta spolupráce nemůže dále pokračovat. Já si myslím, že ten domácí mazlíček si zaslouží takovou komplexní péči, protože pro mě stáří není nemoc a za tu radost, co dělal majitelům během svého mládí a dospívání, tak prostě si myslím, že by mohl mít hezké i to stáří a ti majitele samozřejmě s ním. Tak a to už je pro dnešek všechno. Budu se těšit na vás i vaše 4nohé kamarády. Mějte se pěkně.